Dobrý den, jmenuji se Halina Španělová, jsem již v důchodu, ale chtěla bych poděkovat za to, že se dnes mohu ve zdraví těšit ze života a důchodu si užívat. Asi před 15 lety jsem musela přerušit svou práci na 3 měsíce, jelikož jsem nezvládla svou životní situaci a potýkala jsem se syndromem vyhoření. Chci poděkovat vedení školy Dělnická a pedagogickým pracovníkům, kteří mi po návratu do školy ukázali cestičku, jak se zbavit antidepresiv. Musím oslovit paní zastupkyni Ivu, kolegyně Moniku a Soňu. Dále chci poděkovat vedení a pedagogickým pracovníkům z Dětmarovické základní školy, kteří mi umožnili návrat mezi děti. Je to náročná práce, která mi přinášela radost a jsem vděčná, že jsem se mohla do školy vrátit. Chci pozdravit maminku, manžela a celou rodinu, kteří...